Ahoj, nebudu zdržovat, jdeme na to. Díky za slovo. Tohle je takový ten slide, který tady musí být, protože si ještě potřebujete vrátit ze záchoda a dopsat si SMS-ku přítelkyni, případně mamince. Já vím, že jakmile pustím nějaký slide, tak stejně nebudete chvilku vnímat, protože budete číst, takže si to pěkně přečtěte. Mentoring už dělám nějakou dobu, jako pár let, a tak mi nejdřív přišlo divný vysvětlovat vlastně, co to je, ale párkrát se mi poslední dobou stalo, že to nebylo úplně jasný. Že někdo předpokládal, že mentoring probíhá úplně automaticky mezi seniorama a juniorama ve firmě. A ono to tak může být a je to super, ale taky to tak být nemusí. Tak pojďme na to, na druhou stranu. Říkal jsem si, že začnu tím, jak vůbec mentoring zapadá do celkového nějakého vzdělávání zaměstnanců. Když se řekne vzdělávání, tak každý si představí to školení, že se zaplatí nějaký výjezd nebo nějaký týpek, který přijede. A tak to je to externí a je to tematický, že se jako vybere, tady bude školení na téma to a to a to. Může být i interní, když se zjistí, že někdo ve firmě něco umí a ostatní ne, tak si prostě na to vyhradí odpoledne, týpek si to připraví a zasvětí ostatní. No pak jsou takový, který byste možná nenazývali vzděláváním, ale patří to tam taky. A párový programování je zase něco, co třeba si myslíte, že zní hrozně exoticky a v inzerátech to občas vidíte. A možná to vaše firma jakože nedělá, ale kdo jste vůbec někdy seděl s kolegou a dohromady jste nad něčím dumali, no tak to je párový programování. A dá se to dělat nějak víc systematicky, že se vybírá, kdo s kým bude sedět v tom páru, během jakých fází a tak. Ale to je jedno, prostě párový programování. Potom dřív jsem si myslel, že už je to dneska standard, ale bohužel není. Dělat si vzájemně code review předtím, než se něco mergne do masteru, tak by se na to měl podívat někdo jiný. Předpokládá se, že to funguje, ale může to být napsaný líp. Můžou místo toho, aby se tam něco programovalo znova, tak se může použít kód, který už je někde jinde a tak. A nejenom juniorům, ale i seniorům. To nevadí. Jdeme dál. Pak je tady ten mentoring, o kterém budu mluvit. A projekty na hraní nebo vedlejšáky, to jste možná slyšeli z takových větších firm, jako je Google, že mají, já nevím, 10% času nebo 5% času na to, aby si dělali vlastně úplně, co chtějí. A tam si mohli vyzkoušet nové technologie, aniž by na tom pak vytvořili firmě závislost, když se ukáže, že to je vlastně k ničemu. A někdy z těch vedlejšáků pak vzniknou hlavní projekty té firmy, které nesou nějaký peníze. Open source je tady uvedený jako vzdělávání, protože nejenom vy, když budete publikovat něco jako open source, tak to vlastně trošku tomu dáte víc pozornosti, než když si to budete mastit jenom tak sami do kapsy. A taky můžete dostat zajímavou zpětnou vazbu od těch uživatelů nebo od ostatních lidí, kteří do toho chtějí přispívat. A to vás vzdělá, to vás posune. Ale současně a hlavně, když se budete dívat na open source nějakých jako známějších projektů, který mají nějakou úroveň, tak se můžete naučit spoustu zajímavých vzorů nebo způsobů uvažování a dělení toho kódu. A i takových praktik, jako jakým způsobem vyvíjet nový verze. Tak. OK, vzdělávání, zážitkový kurzy. Firemní výlet může být něco jiného, něco víc, než jenom chlastačka a výlet. Jsou firmy, které se na to specializují, jsou to profíci, se kterýma podle nějakého zadání můžete zažít celý den nebo třeba jedno odpoledne, který si fakt užijete. A ještě navíc vám to pomůže
nějaký komunikaci v rámci týmu a nějaký jako důvěře a chápu, že programátoři tomuhle moc nevěří, ale hele, fakt doporučuji. Automatizovaný coding standard. Abyste si při code review nemuseli říct, tady máš tabulátory místo mezer, prostě tady to máš blbě odsazený. Když to se automatizujete, tak šetříte čas. Takže co samost... Ten furt se ještě jako ne, jsem nezačal o tom, co ten mentoring je, zatím brousím okolo. A co samo o sobě není, takže to školení samo o sobě není mentoring, i když je to jistý předávání zkušeností toho školitele, ale není individuální, takže tam ty, co sledujou to školení, tam můžou klidně sedět, být úplně mimo, nebo se můžou to všechno dávno znát a bude to nudit. A tím, že to je tak jednoúčelový, tak to... Tak tím přijdete o tu možnost pokryjte nějaké oblasti, o kterých ani nevíš, že bys potřeboval pokryt. Konzultace jako při řešení nějakého konkrétního problému taky není samo o sobě mentoringem, může být. Ale pokud k tomu jenom někdo sedne, nabuší, řekne, tady máš chybu, tak ten přijímající má sice vyřešený problém, ale za stolik se toho nedozvěděl. Že? Nedozvěděl se, jakým způsobem na to ten člověk přišel. Co se mu dělo v hlavě. Code review, jestli je děláte tak, že si jenom píšete jednořádkový komentáře do GitLabu, tak tím zase přicházíte o spoustu potenciálu. Za mě by code review mělo vypadat po nějakým úvodním projetí jako dialog, kdy se hlavně ptám, proč to ten člověk napsal, jak to napsal. Třeba proto má nějaký důvod, že jo? A tím zjistím, to je jedno, jdeme dál. Jo, a analýza, nějaký jako párový programování třeba během té úvodní fáze, kdy přistane na stole nějaký ticket. A teďka není úplně jasný, o co tam vlastně jde, v které části toho obrovského systému je potřeba zašťourat šroubovákem. Tak pokud ten, kdo to dělá, si sedne dohromady s tím člověkem, který zná tu oblast a vzájemně to proberou, tak to klidně mentoring můžeme takhle nazývat. Pokud tu analýzu udělá někdo jiný a jenom to se píše do dokumentu, tady v tom souboru, tady v té části, tohle změň, takhle, tak to prostě mentoring není. No. A je to zase škoda. Připraví se ta firma o nějakou možnost vzdělat toho, kdo to bude dělat. Takže co to je? Mentoring je předávání zkušeností, to jste asi tušili, ale nejenom těch holých informací, ale i toho, jak nad tím přemýšlet. A teď jsem si uvědomil, že vy si teďka čtete ten slide, takže je úplně zbytečný něco říkat. Tak já počkám, až si to dočtete. Totiž za mě je to, co je nejdůležitější na mentoringu, je sedět s tím zkušenějším člověkem a pozorovat ho při tom, jakým způsobem uvažuje, kam se podívá, jestli tu myš, já nevím, používá často, nebo na všechno má klávesové zkratky, na co má klávesové zkratky, jaký nástroje používá, kam se jde podívat nejdřív, úplně prostě všechno. Jo. Takže dozvíš se i to, co si nevěděl, že se potřebuješ dozvědět, jenom tím, že s tím člověkem sedíš a pozoruješ ho při práci. A taky, když jenom nesedíš a v němém úžasu nezíráš, nebo nečekáš, až prostě tam přistane ten výsledek, ale doptáváš se a třeba oponuješ, jo? Jako třeba proč ses nešel podívat tam, tak se dozvíš i jako prověříš ten svůj pohled na věc. Ty si třeba něco myslíš a myslíš si, že jako
Obvykle člověk si neříká, teď se pletu. Že? Obvykle je člověk přesvědčený, že má naprosto pravdu a to, že se splet, zjistíš až ex post. A ten mentoring je jeden z příležitostí, jak zjistíš, že se v něčem pleteš, ještě než dojde k nějakým průšvihu. Takže ty slepý skvrny tím myslím, buď místa, o kterých jako nějaký znalosti, který potřebuješ vědět, ale nevíš o tom, takže se ani nejdeš naučit. Ale i to, že si myslíš, že je něco pravda, ale ona to pravda není. Potom mentoring je za mě mentoringem jenom, když je to v nějaký hodně malý skupince, aby to bylo fakt na míru. Jako ty dva studenti to ještě jde, ale stejně je to tak, že jsou na různý úrovni a jeden z nich se většinou fláká, anebo se stydí doptávat, protože tam sedí ten zkušenější a tak to ztrácí to kouzlo. Jo, to, co jsem ukazoval na tom předchozím slajdu, analýza, konzultace, to může být nějakým tím výchozím, tou příležitostí pro mentoring, tím pískovištěm, přestože samo o sobě není, záleží na tom, jakým způsobem to probíhá. No a ta soustředěnost, já jsem na to vlastně narazil už několikrát u těch předchozích bodů. Ten, kdo vysvětluje, tak si musí být vědomý toho, že tam není jenom od toho, aby našel řešení toho problému nebo přišel s tou analýzou, ale potřebuje sledovat, jestli ho ten přijímající sleduje, jestli mu to je všechno jasný, a případně dovysvětlit něco nebo zrychlit zase, když už je to jasný. Prostě jeho úlohou je být učitel, nejenom vyřešit ten problém. A na té druhé straně ten přijímající zase je jeho zodpovědností dát najevo, když už nechápe, nebo dát najevo, když už je to nuda a začíná prostě vypínat. Je takový pravidlo, kterého se řídím, že když student nebo ten přijímající něco nepochopil, tak je to moje chyba, jako toho, kdo to vysvětluje, protože jsem to vysvětlil blbě. A krom toho, že to je pravda, tak to taky krásně snímá ten stres z toho přijímajícího, že jako, že já jsem tak úplně blbej, že ani tohle nechápu. Protože není blbej, no. Každý jsme na nějaký úrovni a potřebujeme ten výklad přizpůsobit té naší úrovni, že? Když na mě někdo bude něco chrlit a já to nebudu chápat, tak to není moje chyba. Takže ta soustředěnost. Když budu jenom čučet a čekat, až to celý skončí, není to mentoring, sorry. Občas se plete mentoring s coachingem, tak jsem si říkal, že to tady zmíním. Jo, a zase teďka si budete chvilku číst, takže si to pěkně přečtěte. Coaching je kladení otázek, kterými ani se nechci já sám něco dozvědět, i když můžu, ale hlavně chci směrovat pozornost toho, koho se ptám, toho koučovaného, aby se na to přišel sám, nebo aby si uvědomil, jestli, že třeba něco minul, nad něčem se nezamyslel, nebo že by tady tudy mohla být cesta. Mě ty odpovědi slouží jenom k tomu, abych si řekl, OK, tohle to už nad tím už se zamyslel, to má vymyšlený, nebo tohle to je důvod, proč k tomu došel. Ale hlavně se snažím podpořit, vlastně myslím do budoucna. Jde mi o to, aby ten koučovaný příště byl sám schopen sám sobě položit takovouhle otázku a položit tuhle techniku sám na sobě a přijít si na to sám. Když mu rovnou řeknu to řešení, tak mu pomůžu teďka, ale příště zase bude potřebovat přijít za mnou, abych já mu to řešení dal. Když ho těma otázkama k tomu dovedu, tak on si podobným způsobem může příště pokládat podobné otázky a dostat se k tomu řešení sám. Já myslím, že teďka nemusím probírat ty další body, které jste si přečetli. Jo, že coaching může být použitý při mentoringu a já ho často používám, ale není to mentoring sám o sobě a nemusí. Někdy je daleko efektivnější fakt říct to řešení nebo
třeba navrhnout nějaký jiný řešení, který není úplně dobrý, a pak se zeptat, proč není dobrý a tak. Tak bavili jsme se o tom, že mentoring nejčastěji probíhá tak, že prostě zkušenější kolega poradí tomu méně zkušenému a většina firm si myslí, že to takhle stačí. A má to své výhody určitě. Ty zkušenější ve firmě prostě znají ten systém, o kterým je řeč. A znají i ty firemní postupy, jak se co obvykle dělá, že já nevím, se nepoužívají nějaký návrhový vzory, nebo naopak se nějaký používají, z toho frameworku se nějaký featurey nepoužívají, nějaký jo. Nějakým způsobem se pomenovávají metody a tak. Jsou po ruce, jak kdy, že jo, ale vlastně, když s nima sedíš ve stejné místnosti, tak můžeš se prostě zvednout a zajít za nima, nebo jim poslat zprávu a zeptat se rovnou. Nemusíš se jako objednávat. I když upřímně tohle taky není úplně pravda, protože když toho zkušeného budeš furt prudit, tak on se akorát naštve, že jo. Je taky potřeba to nějak dávkovat. No a k tomu dávkování, jasně, můžeš se ptát i po malých kouskách, protože zasekneš se, teďka potřebuješ tu radu a můžeš samozřejmě nad tím zůstat sedět sám a hodinu někde něco číst a tak. A to je samo o sobě důležitý, protože nikdo tě nenaučí, jako stejně se vždycky musíš učit sám hlavně, že? Takže je dobrý si přečíst prostě nějaký dlouhý článek na nějakou tematiku, protože tím to pochopíš do hloubky. Ale je potřeba poměřovat tu efektivitu, protože tvůj čas tu firmu něco stojí a jestli je finančně lepší prostě jít a zeptat se, tak bys to měl radši udělat. A pak si to třeba přečíst, jo, taky, ale nemlátit okolo toho problému zleva zprava, neskoušet všechno možné, když se můžeš zeptat. No a můžeš se ptát po malých kouskách, jako teď jsem se zase, teď se jdu zeptat, ale dozvíš se zase jenom to jedno, co si potřeboval vědět. Když si dáš ten čas a uvědomíš si, že vlastně to je součástí nějakého většího problému a ty toho potřebuješ navnímat víc a zabalíš to do nějaké větší dávky, tak se toho víc dozvíš, včetně té omáčky okolo, včetně toho, co potřebuješ vědět, aniž bys věděl, že to potřebuješ vědět. No a pak to máme ty externí, jako jsem já, a který nemají ty výhody, jako neznají ten systém, nebo neznají ho tak dobře. Když už jako 4 roky někde mentoruju, tak už i ten systém docela znám, ale z začátku samozřejmě ne. Ale mám zase jako jiný výhod. Ty zkušenosti z jiných firm, přemýšlím, jak moc to rozebírat, nebo jak moc být kulantní, ale jak jsem mluvil o tom, že nikdo neví, že teď se mýlím, tak všichni jsou přesvědčení, že jsou skvělí programátoři, že jo? Já samozřejmě taky. A dokud nenajdeš lepší řešení. No a když si prostě všichni v té firmě vzájemně plácají po ramenou, jak to mají tam krásný, tak nikdy nepřijdou na to lepší řešení a to jim právě může přinést člověk zvenku. Ten externí mentor, protože se tím živí, nebo ho to baví, nebo prostě je to něco, co chce dělat, tak se věnuje tomu učení jako takovému, je to prostě učitel. Často programátoři jsou jako šikovní a umí skvěle analyticky myslet a tohle, ale nemají třeba takovou trpělivost, nebo nedokážou se tak dobře vcítit do toho druhého člověka, aby zjistili, jestli to, že mlčí, je proto, že už se dávno ztratil, nebo jenom proto, že přemýšlí a já mám prostě chvilku zmlknout, nebo že se třeba mám zeptat. Jo? Tak externí mentor, který se tomu věnuje, tak je většinou i člověk, který mu jdou tedy ty soft skills. Jo, mají dost času.
Interní mentor je sice po ruce, ale právě že jak kdy, no. Ta firma, každá firma svoje lidi zavoluje prací a práce je vždycky víc, než kolik stihneš udělat. Takže když za tebou přijde nějaký junior nebo kolega, který potřebuje pomoct, tak ty stojíš před tím, před rozhodnutím, jak moc mu poradit, jak moc mu věnovat času a ty mu chceš pomoct, že jo? Je to kámoš prostě a chceš pomoct té firmě, chceš prostě, aby se něco dozvěděl, ale současně ti bude stát tvoje práce, že? A pak za tebou přijde vedoucí a řekne, logo, co jsi tady dělal prostě den na takovýmhle triviálním úkolu. No. A takže externí mentor, ten má dost času. Ten je tam od toho, že jo. Tady s tím soustředěním, to jsem si všiml jako fakt v praxi, že kolikrát i ten přijímající, ten já nevím, student nebo mentorovaný, je rušený různýma e-mailama, zprávama z chatů a notifikacema z Jiry a nevím čeho všeho. A teďka, když jsou ještě dva takhle, jako, že ten, který se chce něco dozvědět, je rušený a ten, který to vysvětluje, je rušený, no tak to jo, tato pozornost fakt stojí za starou belu. No a pak jsou ještě ve firmě takový spodní proudy, jakože někdo sice nějaký oblasti nejvíc rozumí a oficiálně je hrozně otevřený a jakože pomůže samozřejmě, ale když za ním potom přijdeš, tak jako různě mlží, a nebo nemá čas, nebo to vysvětluje tak, abys to prostě vlastně nepochopil, protože je rád nepostradatelný. Takže tohle se ti s externím mentorem taky nemůže stát. Já se tady podívám na poznámky. OK. Tohle je kluk, který se mi jednou za čas ozve. A většinou s nějakým konkrétním problémem, který potřebuje vyřešit. Ale jednou takhle přišel, nebo byl to jeden z těch jeho prvních návštěv, setkání se mnou, kdy si prostě uvědomil, že dlouho dělá na projektu sám. Jemu to dává smysl, všechno to funguje, ale tím, že na tom dělá sám, tak mu chybí ten pohled dalších očí, který by mu řekli, že to se to dá dělat nějak jinak. A takže chtěl, abych mu na to mrknul a něco mu k tomu prostě pověděl. Takže jsem viděl především dlouhý kontrolery, že jsou, je takový doporučení dělat ty kontrolery hubený a všechno to extrahovat jinem. Viděl jsem dlouhý metody, ve kterých byly komentáře, aby se v tom vyznal. A dokonce ty soubory byly tak dlouhý, že si nějaký části toho foldoval, aby se v tom mohl jako orientovat. A zase, jako já to teďka neříkám proto, že bych se tomu nějak vysmíval. Prostě každý jsme na nějaký úrovni a já si přesně pamatuju, že jsem tohle dělal taky. Takže je to úplně v pohodě. Jo. Každý děláme, co můžeme. A od toho potřebujeme ty další oči, aby nám řekli, koukej kámo, když to vyextrahuješ do samostatné třídy tady to, protože to patří k sobě, když tohle vyextrahuješ do samostatné metody a šikovně ji nazveš, tak tam nepotřebuješ ten komentář, protože to bude jasný z té třídy. No, tímhle způsobem jsem ho provedl, trochu jsme to refaktorovali a vznikly nám tam takové ty metody, které vlastně jenom volají ostatní metody a popisují ten příběh, který se tady v těch kilometrech kódu ztrácel. Ten student si to začal rovnou jako refaktorovat něco z toho, aby si to vyzkoušel si v PHP Stormu na to ten nástroj. No a co tam bylo dál? Tím pádem jsme taky přišli na to, že nějaké části se vlastně opakujou, takže můžeme nějakou tu metodu, co jsme právě vyrobili, trošku upravit a použít ji pro oba způsoby, místo toho, aby jsme ten kód opakovali. No a když už jsme takhle u toho, tak zmíním ještě unit testing, protože to, co jsem si vyextrahoval, tak by bylo fajn si trošku otestovat, že jo? A to jsme nechali na příště. Ale výsledkem bylo nejenom to, že
měl kus kódu v lepší kvalitě, měl nějaký nový směr, kterým uvažovat, až příště bude psát novej. Má tam to ponětí o tom, že je možný jednoduše ten program testovat automaticky, což předtím v těch kontrolerech úplně nešlo. A tady s tím odcházel a měl prostě materiál podle mě na pár měsíců jako na přemýšlení. Tak, další příklad. Jo. Přišel student, že má chybu v SQLku, kterou mu házela aplikace v Nete. A bylo to něco s joinem prostě. A tak jsem se ho zeptal, jestli teda cizí klíče, jestli má jako definovaný. On si nebyl úplně jistý, takže se šel podívat do admineru, jak je to tam definovaný. Přitom jsem mu zmínil, že PHP Storm má podporu pro práci s databází a jaký to má další výhody, když je to provázaný s tím kódem a co to všechno kontroluje. A protože jsme chtěli zůstat u toho problému, tak jsme použití tohle nástroje zase jako nechali na později. A protože tu chybu vlastně neháže MySQL, ale ta databázová vrstva v Nete, bylo potřeba vidět, proč nevidí ty cizí klíče, které tam byly. Ten student pro ladění používal dump a exit, kterým bychom to ladili jako fakt dost dlouho, tak jsem se ho zeptal, jestli tam nemá xdebug a jestli s tím jako umí pracovat. No a ukázalo se, že ne, takže jsem ho přesvědčil, že to je nástroj, který stojí za to rozchodit a ukázat si. A protože jsme byli připojení na dálku, mohli jsme to rovnou vyřešit, tak jsme to spolu nakonfigurovali a já jsem mu rovnou ukázal, jak to používat, rovnou si to vyzkoušel a šli jsme ladit ten problém. Tady jsem si to převzal já, půjčil jsem si myš a klávesnici na jeho kompu a začal jsem se vrtat vlastně v vnitřnostech Nete, jak jsou tam ty struktury a jak se to tam všechno cacheuje a co se kde načítá. A přitom jsem občas jsem jako komentoval, co kde dělám, aby z toho něco měl. Hodně studentů si ty naše session jako nahrává, Zoom to má úplně krásně vyřešený, takže i když tu chvíli úplně nestíhá, tak si to může potom přehrát ještě jednou, jít se podívat na to místo, prošmědit si to ještě okolo, v nějakém dalším kontextu a pak si ten záznam pustit dál. Jak jsem procházel tím kódem Nete, tak jsem i vysvětloval některé návrhové vzory, které jsou tam použitý, aby to nebylo jenom prostě televizní vystoupení, ale by si z toho taky něco odnes. No a ten problém jsme jako nakonec vyřešili, byl tam nějaký v konfiguraci, předával jiný připojení databázy. I jsme přitom objevili nějaké jako výkonnostní věci, že se něco nekešovalo a takové věci. Takže něco jsme opravili rovnou, něco si napsal na tudůčko, že se k tomu vrátí, nebo že se k tomu vrátíme potom. Tak poslední a taky takový, jako, co se mi stává docela často, že párově programujeme, nebo párově děláme analýzu. Že tomu dotyčnému přistane nějaký ticket a z toho zadání moc není moudrej. Že to jako dokáže si představit, že tady je nějaký report, kam má dodělat nějaký sloupečky, jasně, ale jak má přesně ty sloupečky spočítat, nebo kam vlastně v tom kódu hrábnout, tomu úplně není jasný, takže si k tomu sednem spolu. V tomhle tom konkrétně příkladě, o kterém mluvím, byl ten student dost zoufalý, protože on se do toho už snažil podívat, to místo našel, kam to přijde, ale netušil moc, jak to počítat, protože to zadání prostě nebylo úplný. Ono používalo takový obecní termíny, asi to znáte, když uživatel řekne, že něco chce, tak většinou neřekne celou pravdu, nebo neuvědomí si, že mu nevidíte do hlavy a že je toho potřeba vysvětlit víc. Takže ten
student byl zoufalý z toho, že je úplně blbej, že to nechápe, ale nebyla to jeho chyba. Prostě to, v tom zadání to nebylo. No. Ani jsme, začal jsem tím, že jsem se optal, jestli to číslo teda je vidět někde jinde, že bychom se tam podívali. Ukázalo se, že ne, že vlastně neví a že vlastně neví, jak se to bude používat, kdo to bude používat. Takže chvilku jsme si takhle povídali a výsledkem byl plán další činnosti, koho se zeptat, komu napsat, na co se zeptat. A protože ten zadavatel toho tiketu jako nevěděl, která by je, a tomu přesto nevadilo to zadání napsat a předat dál, tak jsme se i domluvili, jakým způsobem se tomu zadavateli vyhnout, protože tady ta hra na tichou poštu je úplně k ničemu. A domluvili jsme se, že si najde tu osobu, která ten report bude potom skutečně používat, s tou se domluví, co to přesně potřebuje a za jakým účelem a to zadání nejdřív doplní, nechá si ho schválit a pak teprve, že se do toho pustí. Tak, to byl ten poslední. Protože tady s váma nesedím dneska, tak nemůžu na otázky odpovídat teďka, což mě mrzí, ale za týden, čili tu poslední sobotu, kdy mě teďka posloucháte, tak budu mít kurz, na který se strašně těším a nechci ho rušit. Tak vám nabízím, ať mi napíšete tady e-mail nebo přes Facebook, jak chcete. Ptejte se fakt na cokoliv, rád odpovím, můžeme si zavolat, probrat to. A kdyby se ukázalo, že to je na nějaký jako větší konzultaci, tak vám tady nabízím 10% slevu na první hodinu té konzultace nebo toho mentoringu, čehokoliv. A to buď ten kód je po sobota basic, dohromady po sobota basic, který můžete napsat rovnou na naučme se do toho programování pro web, anebo mě prostě napište a domluvíme se a nemusíme ani to řešit přes naučme se. 32 minut. Jsem dobrý, tyjo, trefil jsem se. Mějte se hezky. Ahoj.